Ne, ale třeba ta příprava, to jsem si vždycky říkal, jako já chápu rozhovory s politikama takový obecně, když to je pak ekonomický problém, jindy zase politický, to je hrozný úhor se na to připravovat, ne? Je to hrozný. Jedním slovem je to prostě hrozný. Ne, já si dělám si trochu legraci, ale to sám víte, že když se dostanete do nějakého rytmu, kdy prostě pětkrát týdně řešíte nějaké věci a některé z nich řešíte už po 150. v tom daném měsíci, tak to by jako jste musel být jako hodně odolný, abyste něco nenasák. Ne, to jo, ale někdy je speciální ekonomický problém, komplikovaný, že jo. No tak zase máte chytřejší lidi, kterých se můžete zeptat. Já vím, no ale stejně pak ta diskuse je těžká, protože člověk musí být tak připravený, aby obstál vlastně v těch argumentech, aby nenaletěl nějakýmu blábolu, který ten politik použije. Tak je to ještě o něco jednodušší vlastně. Kromě toho, co se snažíte si do té hlavy nacpat a potom druhý den zase vylejt, protože to tam nemůže zůstat, protože by tam vadilo tomu dalšímu, tak uděláte to, že celé odpoledne sedíte na telefonu a telefonujete těm té řadě chytřejších lidí a ptáte se jich. Budu se bavit o tom a o tom. Řekněte mi, jaký jsou slabý místa a kde můžou třeba lhát. Mm-hmm. A ty chytrý lidi mi řeknou tohle to. Jo, takhle, tam pozor, na to se ptejte, když řeknou tohle, tak to znamená něco úplně jiného. Prosím vás. Což je normální teda, teď jsem si uvědomil, jak jsem to řekl, tak jo, to je normální. Ale na druhou stranu, tak vy jste v tom leta, jste v tom zkušený, ale je o to zajímavější, že jste se teď rozhodl, vy jste to taky zdůvodnil, že si chcete trošku změnit pracovní režim. A vlastně jste odešel, řekl bych, z jediného pořadu, který v Česku existuje v tomhle oboru v televizi, že? To jsou Události a komentáře. A tak jsem si říkal, no tak já to chápu, no to je taky zápřah a možná si to málo kdo ví představit. No ne, tak tam je totiž problém u nás, si myslím, že pořád na internetu a obecně nejsou ty obchodní modely zatím vůbec ani vypracovaný, ani rozběhlý dobře. No, ale to je ideální příležitost to prošlapat. Budeme vám vděční, když to uděláte. No, ne, nic nezaručuju. Ne, ale vy si teda představujete, že vlastně s kolegyní Drtinovou byste dělali takový rozhovory, Veselovský, Drtinová, budou asi ty jména. A vlastně to bude něco, co od vás diváci znají, ale bude to pro nějaký vydavatelství a publikovat se to bude na webu. Ano, přesně jako tak. Video. S tím, že to, co jste popsal, je řekněme, startovací fáze, protože my aspoň jsme přesvědčeni o tom, že kouzlo toho internetu je v tom, že v jeden moment něco uděláte, v druhý moment za vteřinu už máte zpětnou reakci od lidí a tu další vteřinu už můžete měnit a ten další rozhovor natočit trošku jinak. Ano, tak aby to o něco víc fungovalo. Na tohle se těšíme v podstatě nejvíc, protože normální klasická terestrická televize samozřejmě ty doby těch flexibilních změn má o něco delší. Normální televize je pevná telefonní linka a tohle je mobil. V podstatě tak. No, ano. Akorát, že někdy je nevýhoda, že hned zjistíte, že je to špatný. A když to budeme zjišťovat třeba 3-4 měsíce za sebou, tak potom moje pesimistické geny teda budou jásat. ne, ale já si nemyslím, že by to mělo být špatný. Ale druhá věc je, že to, že to má od začátku být samostatný projekt, který se má uživit, mě přijde trošku krutý. Opravdu. Já musím přiznat, že my máme takový polštář s tím vydavatelstvím domluvený. Jsme těsně před podpisem té finální smlouvy a ten polštář by měl být 3letý. No, tak to je správný. To je taky korektní. Protože já nevím, jestli je to korektní, je to, nám to přijde jako opravdu vlastně skvělej prostor na to něco takového zkoušet. No a je, ale taky ono se tak počítá, že za 3 roky to může být už pak v jiný pozici, než když vám rovnou řeknou, uvidíme, jak se uživíte. Tak. Čili oni čekají, kolik na vás vydělají a pak vám smutně oznamují, že na vás dokonce prodělávají. No tak to samozřejmě nefunguje. Ne, my do toho jdeme s dobrou vůlí. Jo, no ale v rádiu budete dělat pořád. Zatím to tak je, ano. Jo. No a s televizí ne teda, to si dáte přestávku, protože byste si ničil tenhle projekt. To by rozhodně nešlo dohromady s televizí. Jednak časově a za druhé jako dost obtížně můžete dělat něco soukromého, když zároveň děláte ve veřejnoprávní televizi. Tak ve veřejnoprávní, to je pravda, tam je svízel, že tam hned řeknou, že v komerčním to nejde. No. Ale tak v komerčním to není úplně svízel, to jako mi docela zajímavý pravidlo, si myslím. No tak tohle jo, tohle je regulární pravidlo, ale jinak třeba ty rady a podobně, s tím jsem měl vždycky problém. Polovina radních jsou pro mě úplný blbové vždycky. Co pro vás?
Já jsem... Neříkám všichni, ale polovina určitě. Já to chápu, no. Já jsem se nikdy s žádným radním neviděl. Tak to buď, to jste šťastný člověk. Protože oni vám začnou říkat své teorie a někdy čtu ty jejich teorie. Teďko je zajímavý, že ta soudružka komunistka levá, na tu já jsem zaměřený, protože ta už před 10 lety chtěla, aby se v české televizi mluvilo nepřetržitě spisovně. Já si to pamatuju, ano. No, tak ta teď říká, že by tam mohla být reklama na prvním programu. Čili soudružce to nevadí, akorát, že to je docela velká deviza té české televize, že tam nemá tu reklamu právě. Tak soudružka by nám ji tam frkla, ale do toho by dala spisovnou češtinu. Kdybyste ji tam potkal, pozdravte ji ode mě, ale... Ale koukal jsem, vy jste se dal nějak na ohromně na běhání, co vás k tomu vedlo? Vy jste běžel maraton teď, nebo půl maraton, a pak jste běžel takový to těch 85 kilometrů, nebo co? No, myslím, že tam je nadsazený tomu říká běh. Jo. To je spíš taková... Tam jde o to dostat se do cíle. Dostat se do cíle, nezemřít a splnit část toho předsevzetí ze začátku, že poběžíme aspoň z kopce. No, kolik to je 85 kilometrů? Jeden z těch závodů je 85 kilometrů. 85, na kolik týdnů to je? Vždycky tak na 30. kilometru si říkám, že to bude asi na 14 dní a nakonec se to podařilo nějak kolem 20 hodin. 20 hodin jako běžíte, jo? No právě, že neběžíme, to běží. A tak proč tomu říkáte první běh? Vy jste řekl běh. No já jsem to čet, běžel běh na 85 kilometrů. No mě to je trapný tomu říkat běh, protože to samozřejmě běh jenom trošku a pak se snažíme o rychlou chůzi. Jo. Dobře, ale co vás tomu vedlo se pustit do takových tyranských kousků? Krize středního věku, přišla čtyřicítka a já jsem vždycky měl, jezdil jsem nějaké závody na kole, takové jako amatérské a tak dále, pak to nějak jako přestalo, pak jsem najednou zjistil, že mám kamaráda, který běhal, vytáhl mě někam běhat, já jsem přitom téměř zemřel a říkal jsem si, to je trapný, už to nechci znovu zažít, že bych zemřel, tak jsem začal trénovat a začali jsme spolu běhat a takhle to zatím dopadá. Ale to já mám úplně stejný zážitek, že jsem malem zemřel a proto neběhám. Abych nezemřel. Moje žena, když ji někdy vyprávím, jako co se stalo, že jsem málem někde s prominutím hodil šavli, únavu a tak dále, tak na mě taky s takovým pohledem jako kouká, jo, a že tomu úplně nerozumí. Vy jste tenhle typ, co sám sebe trýzní? Jo, v podstatě jo. Jo? Že já ti dám zakouřit, jako si řeknete? Takhle úplně přesně si to neříkám, ale jakmile je to ten jako hraniční zážitek, tak si to docela až potom užívám. Jo. Tak. No ale, tak holčičky vnímají, že jste pracoval v televizi? Nebo že jste známý člověk jako veřejnosti? Já teď nevím, jestli to byla ta starší nebo ta mladší, ale přišla ze školy z první třídy, když jela do první třídy a ptala se nás, nebo moji ženy se ptala mami, a my jsme nějaký slavný. No. Nejsme, ale tak jo, jako určitě to vnímají, ale myslím si, že to pro ně jako asi má nějaké jako záblesky toho, že spolužáci se na něco ptají nebo učitelky zastavují. Já myslím, že to je daleko spíš jako otravnější než cokoliv jiného. Jo. Ještě mě řekněte, jak to máte vy s politikou osobně? Zajímáte se o politiku, když se jí musel jste se a musíte pořád tak věnovat, zajímá vás pak i kromě toho, nebo to se snažíte si od toho odpočnout, ale prožíváte to nějak? Jako nějaký politický události. Jako, že bych jako niterně, že by mě to zasahovalo. No, nebo že vás to vzruší, rozčílí, nebo něco takového. Rozčílí mě to úplně kdykoliv. Jo. Že by mě to nějak jako niterně zasahovalo, že by mě jako něco bylo vysloveně jako líto, nebo že by mi jako srdce bylo pro někoho a pak bych byl třeba zklamaný, no, že to ne. Se něco tak... To v tom spatřuju potom ty stopy toho cynismu. No, to je taková rutina profesní, a což je správný, ne? Já nevím. Nevím. Na druhou stranu, já si myslím, že by sluchátka ty redaktoři mít neměli. Proč že by ne? Právě měli mít klid na ten rozhovor. No v západních stanicích jsem to neviděl, že měli sluchátka. Úplně se nechci hádat, ale nevím, myslím, že jo. No. Ne, protože dobrý editor na uchu, který má vedle sebe ještě někoho, kdo visí na internetu, tak vám v reálném čase dokáže odfiltrovat něco, co vy nevíte. Ne, ale bylo by to dobrý na skeč. Jak on se nadechne čeká na to, co mu řekne ten do toho sluchátka, s tím, že ten, kdyby si z něj udělal srandu a řekl hav, hav, tak on by řekl hav, hav. Tak faktem je, že někteří editoři, kteří teď se mnou taky budou spolupracovat, čehož se místy trošku můžu děsit, tak měli takový chvíle, jako že se tam najednou ozvalo,
který má co. No, tak to je pro vás klíčový člověk, ne? Je, absolutně. K tomu absolutně. Musíte mít naprosto důvěru. Ano, ano. A ty budou s váma spolupracovat tady? Ano. Jo? Protože to si umím představit, že na tom člověku je ohromná tíha zodpovědnosti i pro vás, že jo? No, on je v tu chvíli vlastně vyšší kápo než režisér. Hmm. A on to má celý pod kontrolou. To znamená, že to, co on mi řekne, tak to já bezvýhradně udělám, protože věřím, že ví, co dělá. Že ví, co dělá. No a tak ono vás tam odešlo víc, čili mezi nimi byli tyhle editoři. Dva editoři a jedna dramaturgině. No a myslíte si teda, že když odejde v podstatě vy a paní Detilová, jste byli dvě výrazné osobnosti, není v tom trošku toho českého, co já nesnáším teda, že každý je nahraditelný? Jakože ta televize vlastně, že myslím si, že si dala málo péče s tím vás udržet. Nebo to nešlo? Já můžu mluvit teď jenom za sebe. No. Jako, ta situace pro mě byla taková jako zaseknutá, prostě zakousnutá, že jsem moc jako nevěděl, jak z toho jinak, než prostě si jako ukročit stranou a ne, tu to, situaci jako uvolnit. Z vaší to chápu, ale ostatně dnešní události komentáře to dobře dokazují. Některý jsou docela dobrý, jako perspektivní, a některý jsou už teď hrozný. Tu nemůžu zhodnotit, já jsem je fakt neviděl, ale... Přidej to někdy. Mám hodnotit své kolegy? Ne, jenom doma znáte. Vy si doma nehodnotíte s paní takhle? My dva? No. Sebe navzájem? Ne sebe, takový to dění okolo. Jo. Tohle je vůl a tak. Ale jo, to... jasně, ale tak no. To jsou věci, které se neříkají veřejně, ne? No veřejně ne, a doma, no, takže doma si můžete dát události jo, tak takhle. Jo, jako, takový sportík domácí. Dokonce je povinností ženy říct, strašně mi tam chybíš. Já jí to řeknu. To jí musíte říkat, jo? Tak tohle ještě evidentně chybí v naší komunikaci. Ne, jsme to je první, co by měla říct. Dneska jsem se dívala, Martina, a strašně jsi mě tam chyběl. A vy řeknete, neboj, hlavně, že mě máš doma. Když to je trošku... to je trošku problém, protože my jsme se na sebe nedívali nikdy. Protože prostě já, když se dívám, nebo jsem se díval na moji ženu, když byla v televizi, nebo ona na mě, tak oba trpíme jako zvířata přitom. No to ne, my to máme jinak. U nás já trpím, když se dívám na sebe. No. A Ivanka je pochopitelně ze mě šťastná. Ne, Ivanka se na mě dívat může, což se jí nedivím, ale já nesnesu ani ten zvuk. No. A vaše paní se na vás nemůže dívat, jo? Myslím, že to máme oba podobně v tom, že jsme oba úplně ve smrti, že ten druhý něco pohnojí a bude to prostě úplně strašný. No tak se na vás může podívat pak po půlnoci ze záznamu, to už ví, že se nic nestalo, ne? No to neví. No ne, že... Tak rozumějte, pohnojí něco, jako že prostě jsem jako do něčeho zaplet a vypadám v tu chvíli jak pitomec, ještě víc než... v jiných situacích. Prosím vás, ještě mě řekněte, vy jste to dělal, že jo, to pak byl vždycky celý týden. Jo. Ale tam i ten režim je takový blbej, ono to je od 10, že jo? Jako blbej, že člověk není doma večer? No, že to je i náročný časově, že je ten týden... No dobře, ale zase máte jako půlku dne před tím volnou. No to vím, no ale to takový hornický trošku, jakože no, pracujete týden, nejste večer doma. Asi se na to dá zvyknout. Jo. No ne, ono to spíš vadí právě partnerkám většinou. No. Tak. Tak, no ale tak čokoláda je to, na co jezdíte, no a pak ještě to závodění vás asi taky baví, že jo? No hrozně, to je jasný, ale přesně ta čokoláda je tam jako důležitý faktor. No. Kdybyš to jenom o ježdění bez čokolády, tak to by asi nešlo, no, ale to třeba. No a tady, když jsme se bavili o té blatince, no tak to nebyl důsledek nějakého pádu nebo něčeho? Ne, nebyl. Ne? Mm-mm. Prostě jak vylezla, no sama se jí zachtělo. No a to bylo hrozně bolestivý, že jo? No. A dokonce, ale pak jste jela. Pak jsem nakonec jela, no. Ale jako, ta první jízda byla příjemná, protože to jsem si užila a od té druhé jízdy už to nebylo moc hezký, jo. Pak mě trenér musel obouvat do vázání každou jízdu a to je taky jako, když si tam nemůžu sklonit sama, tak to je taký blbý, jo. No a tak tatínek byl asi nervózní s maminkou, ne, když mám nebylo dobře. Táta byl hodně nervózní a dával to najevo tak celou průběhu celý té olympiády. No, tak to víte, no to se mu nedivte, no. A podpora, jako.
A pak a maminka ta zůstala... Cože, že byla taková potvora? Ne, podpora. Jo, podpora. Maminka zůstala doma, protože na ní nevyšla akreditace a koukala na televizi a slyšela jsem, že když jsem měla ten slalom, tak už se nedívala, už byla jenom, jakoby, my máme dvoupatrový byt, takže ona byla v tom spodním patře a brácha se nahoře koukal a ona jenom říká, ještě jede, ještě jede. No to chápu, no to chápu, no to jsou nervy. A jak to tatínek vůbec jako prožívá, ty závody hodně, ne? Tak normálně, no. Jo. No. Vy prý jste dlouho nevěděla, že on je zpěvák. Ne, já jsem si asi do druhého třetící myslela, že tenista. A pardon, a jak jste přišla na to, že je tenista? Tak on chodil často na tenis, no. Aha. A když vám pak řekli, že je zpěvák, tak vás to překvapilo? Tak já nevím, no, já si to už nepamatuju. Já jsem jenom pamatuju, že byl tenista chvíli. Pak to teda změnila, dělal zase něco jiného. To je, jako, já si pamatuju, že vždycky chodil, říkal, já jdu cvičit se strýčkem Kleptnem, což myslel Erika Kleptna. Ano. A to jsem nevěděla, protože jsem byla má, tak jsem si myslela, že jako, že si tam jdu zacvičit s nějakým strejdou. A furt se nechápá, proč si tam pouštějí tu hudbu, jako že nemůžou cvičit jako bez té hudby, tak já nevím. Takže tak nějak, jako, a potom teda jako začali zpívat, no tak... Tak postupně jste to zjistila. No. No a teďko, kdy vám začne sezóna, ona vám začne už v létě zase, ne? Nebo no, koncem léta. No, my to máme takový, teďko bude taková ta přípravná jako fyzička a... Bude se dělat testování nových prken, nových lyží, takže se bude... A co se na tom prkně dá změnit, jako? Nic moc, je to, jo. Já to taky nepoznám, ale dělám jako, že jo, protože se to bude mě čeká. Jo, takže řeknete, no to je úplně jiný kafe. Jo. A když vám dají čokoládu, tak řeknete, to je nejlepší prkno, co jsem... Je to tak, no. Jo. No, nebo oni s tím dělají ohromný brikule a měřejí nějaký odpory, a, nebo, no, a já si říkám, že to prknu, tak co s tím? Já si taky říkám, no, tak... Ale je fakt, že teďkom servisák přišel na to, že mi to nebude značit ty prkna, že budou jakoby stejný a že to opravdu budu muset poznat, tak to je... Jako sama. Sama, no, tak to je takový trapný, protože já to vždycky tak odhaduju, vždycky přijedu a říkám, no, tak já si myslím, že tohle je trochu tvrdší, ne? O, ne, to měkčí prkno, říkám, no já jsem si říkala, no, já že jsem si říkala, jako je měkouš, ale tvrdší, no. A prosím vás, ty pravidla třeba na ten snowboard, ty jsou šíleně komplikovaný, že? No, já nevím, jestli můžu to zkusit vysvětlit? No. Tak... Jako začíná... Nemáte důvěru, že to pochopím, jo? Ne, to nemyslím. Já jsem to třeba dlouho nechápala. Já jsem čekala, když mi trenér dole řekl, že jedu ještě jednou, tak jsem byla zase nahoru a jela jsem znova. Jo. Ale je to tak, že vlastně nastoupí, já nevím, určitý počet závodníků do toho závodu a podle čísel sudí lichý se rozřadí do jedna polovina do červený trati a druhá do modrý. Jedou kluci i holky ve stejné trati. A pak vlastně jedou se dvě jízdy kvalifikace. Z první jízdy postupuje 16 každý dráhy, otočí se dráhy. Pak postupuje 8 vlastně z každý dráhy, ale protože se ty dráhy sčítají, tak to je vlastně dohromady 16. No a co kluci, holky, už se to spojilo, nebo furt to? Ne, to pořád zvlášť. Je 16 kluků, 16 holek. No. A to je vlastně, tomu se říká, že postoupili do finále. A tam vlastně už se potom jede ten klasický pauze, 16. jede s prvním a vždycky se jedou dvě jízdy. Mm-hmm. Pokud se teda nejde single formát, pak se jede jenom jedna jízda. Aha, a když se jede single formát? No tak to je, záleží, to je tak jak, oni si to rozhodnou předtím, jestli se pojede single nebo double. Ten single jako takovej snažší, rychlej se to odjede, protože ten první si vybírá trať, ten lepší z té kvalifikace si vybírá trať, takže... No, jestli pojede vlevo nebo vpravo, ne? No, v červený nebo modrý. V červený nebo modrý. A teď ještě do toho je ten maglaž, že občas jsou ty prapory zelený nebo žlutý a stejně tomu říkají červená a modrá, takže já mám přece už žlutý prapor a řeknu mi, jestli je červená ready a tak řeknu, že jo, teda jo, že mě je blbý jako říkat, že se... No, je blbý říct. Říká jako, já nevím, teda vy nevidíte ty prapory.
Hele, no. vám se prejistila, že jste zabloudila jednou, jo, když jste byla malá. No jo, jo, jo. Já teda bloudím furt, ale teď už ne v těch slalomech. Jako. My máme často ty prohlídky, jako těm prohlídkám rozumím, jako co tam mám dělat. Ale dřív, když jste jela, tak jste jako zajela někam. No já jsem totiž nějak, no to bylo nějak, já nevím, kolik mohlo být, tak 8 třeba. Jo, no tak to se nedivím, to já jsem bloudil všude, 8. No ne, tak to mohly být moje první závody nějaký, tak to mohlo být tak 5, no, na lyžích, no. 5. No a jela jsem a prostě před cílem, ten cíl byl blbě vyznačený, no tak, a tam stále nějaký lidi u toho, tak jsem tak zastavila a zeptala se, jestli teda jedu správně, nebo... Prosím vás, do cíle tudy, jako, nebo... Ale dole byla, jako, to byly závody... No, teď nemůžu říct ten název. Byly to závody sponzorovaný čokoládou, takže ty mě jo, bavili tak, jak tak. Že vy jste lítala jak drahta. No, no, no. A nevznikla ta určitá vaše přilnavost té čokoládě právě, protože jste... Jo, jo, tam to vzniklo. Tam to vzniklo, vzniklo. Já jsem ty závody potom začala vyhrát, protože to bylo prostě jaká motivace, že když tam je ta čokoláda, tak si jako... Jsou čokoládový závody v podstatě. Jo, takže to jste jako vyhrávala, tím jste dostávala čokoládu. No, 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 a pak už vlastně na těch dalších závodech to čokoládu tam neměli, protože juniorský závody, že jo, tak já. No. To už, a potom ty dospělí, tak tam už se na to nehraje, no, bohužel. No, tak. Ale... Takhle, když závodíte, tak to víme, to je jasný, to jezdíte na čokoládu. A tak, když jste doma, jak si nedáte vůbec? No, trošku, no. Tak občas, no, když mám slabou chvilku, když ale máte, to jako no. Musím vyložit jako. A nebo když se díváte třeba na nějaký lyžařský závody, tak? Ne, to ne, jako když se na někoho dívám, tak to ne, to se soustředím. Jo? Mm. No a teď jste byla letos druhá ve světovém poháru? No, celkovým pořadí, v Bobřáku jsem byla třetí a ve slalomu druhá. Druhá. Takže příští rok? To já nevím, letos jsem měla cíl do 10. místa, to se mi povedlo. To se vám povedlo. Na všechny závodech a tak do příštího roku si dávám do 8. místa asi. Jako je málo čokolády, nebo co? No tady jste letos první, druhá, tak ono by stačilo, nebo druhá, třetí, by stačilo tohle, ne? No, tak... A nebo ještě pak je tam varianta, že jo? Že nedostanu čokoládu. Ne, že budete první. Je takhle. Je takhle. Já jsem viděl, že to vás vyděsilo, ne? To kolikátá budete, ale jak je na tom táta s tou čokoládou? Dává vám jí ochotně? Jo, jo, jo. V pohodě. A má pořád při sobě? Jo, jo, musí. Musí, jo. Maminka taky? Taky, všichni. Celá rodina. Jo, v autě je všude čokoláda, kdyby jo, jo. Něco, jo? Trenér taky na startu, druhý trenér v půlce trati, všichni. Druhý trenér v půlce trati? Čili vy jedete, on vám hodí tabulku? Když je zlé, tak... To je otázka, jestli to není neregulární doping nebo něco. Ne, on je, já mám na startu vlastně servisáka jenom a můj druhý trenér, nebo můj trenér na snowboard, protože můj servisák je můj trenér na lyže, takže můj trenér na snowboard, ten je v polovině trati a jako oblíží, jak se tam dělají ty koryta a rejhy a co mám jako kde udělat, mám ho na vysílačce, takže... Takže jakoby to je, proto je v půlce trati. Ty to moderuješ? Já to budu asi spolumoderovat, mně se zdá. Ty už tam nebudeš? Já tam letos nebudu. Jak to? No, abych byl vzácný. Ale. No tak padla volba na mě. No já jsem se naopak ptal, jestli to děláš znova, a řekl jsem, tak to ne. Já myslím, že bychom si vyhověli, ale. No, ne, to víš, že bychom si vyhověli, ano. Ne, ale tak hlavní je, že to je a trošku k těm zpěvákům a k tomu pompéznímu koncertování by tam ještě mělo přibýt. Ty studenti, víš, aby něco taky si to užili oni hodně. Já právě, jak jsem říkal, oni staví to město. Studentské město, už to prý dělají půl roku. Ono je to letos v Letňanech, nebo? V Letňanech, je to ohromná nějaká stavba. No, a říká, ještě k tomu, no, známe to. A ještě k tomu jsou tam ty stage právě a nějaké zábavy nového věku, jsem se dozvěděl. Nového věku. No, tak je to napsaný. Co to zábavy tak? Nového, není to zábava třetího věku? Uvidíme, nového kam věku. Kam tě možná slavnostně pozvali už? Takže by to bylo proto. Ne, to ne.
My to máme na hlavní třídě, ale. Každý rok je taky rok a vedle smajlíka, jakože tak jenom, že... Ne, tohle je důležitý proto, že oni, když píšou o těch spisovatelích, tak na konci právě píšou, co má ještě třeba na hrobě, nebo co řek před smrtí. Víš, tím jasně, se to jasně. Jako uzavře ten život toho velkýho intelektuála a člověka... Ostatně, co řeknu ještě, no uvidíme. No, hlavně ne fotbal, nebo tohle ne, sam nehodí, to jo. Už s tím končím skoro. Mělo by to být něco jako... Intelektuálnějšího, myslíš? No, no. Nemáš nevím, s tím problém. Jestli na to mám kapacitu. No právě, se ptám, nemáš s tím problém. Nebo kde se tak cítíš nejsilnější v těch intelektuálních oblastech? Kolem 2., 3. ráno v debatě s přáteli. Jo. Čili tak... To mají doma rádi. Čili ty si dáš nějakou podporu a pak začneš být takové jako... Tak podporu, no tak, žejdlík dva, že ano. Žejdlík dva a pak začneš být takový intelektuálnější. Je to tak. No a třeba něco o ženách bys mohl říct. O tom já nic nevím. Tam seš nějaký divnej člověk. Jsem. Či je nějaká rada? Zkušeného mistra? Ne, ne. To... Jsem netrpělý, naslouchám. Ne, jestli ne, to není trauma z dětství, přemýšlím nebo něco, víš? Tak dětství já jsem poměrně trpěl. Jo. Ale zase takový traumat to nebylo, to ne. Ne, ale s těma holkama tam nebylo něco? No jo, vlastně já jsem dělal vrcholově ty sporty hodně a na děvčata tam nezbývalo času. A byl jsem většinou takový plachý, až ostýchavý, no. Takže jsi je poznal pozdě. Poměrně pozdě, no, je to tak.